Tak teď si holky, koukejte, já Johanko tu taky. Zase něco z našeho obětrnostního přírodopisu. Vidíte to, že nad jezerem, když jsem to smál, že tady já natáčím pro vás, no to tak je. Vidí tomu nerozumí. Tak, když je fön, což je vítr, který přelítne přes ty Alpy z Afriky, jo. Je velmi teplej. Tady u toho jezera Bodomskýho je i docela takový teplejší klima, jak jsem vám už někdo zavisitoval. Tady máme dokonce i palmy, že? Tak prostě vznikne taková povětrostní fronta někdy, to znamená, že nad náma je zataženo, tam je vidíte přesně takovou čáru a tlačí to, ten teplý vítr tlačí ten studený na sever tam nahoře, jo. A vzniká přesná viditelnost, krásná viditelnost, jsou vidět celý ty Alpy tamhle. No ta kamera jako toho moc neto, nevíme, jo, ale přece jenom, no, tak to je ten fén.